Čau všichni, u mikrofonu je Vajsoused a vy vítejte u dlouhé, po dlouhé době u dalšího hororového koutku. V něm se podíváme na hru Five Nights at Freddy's, kde se ujmeme role nočního hlídače v jedné pizzerii, která je ale tak trochu zvláštní, protože v ní jsou různý hejbající se postavičky, medvíci a tak podobně. A my se teda pustíme do nové hry, kde odpovídáme na inzerát a budeme pracovat jako sekuriťák od půlnoci do 6 do rána, kdy bude monitorovat kamery, zajišťovat bezpečí toho vybavení a těch animovaných postaviček. Takže máme před sebou první noc, začínáme samozřejmě půlnocí. A atmosféra začíná hustnout. No zatím teda ne. A! Takže tohle je náš kanclík, jo? Telefon, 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 čím se bere telefon? Seber telefon! Nevidím, kde je telefon? Tímhle? Ne, to jsou ty bezpečnostní kamery. A už jsem sebral telefon. Jo. To seš hodnej. No to víš, že jo. No. Super. Tyhle, to je strašně creepy. Aha, to mě těší teda. Skvělý. Ty vole, vůbec nevím, co mám říkat. Jenom se tady děsím tím, jak si koukám na ty kamery. Skvělý. Takže my musíme sledovat ty kamery a dávat pozor, aby se ty jezdící hejbací sami od sebe nějak moc nebláznili. A máme možnost ovládat tady světýlka, zavírat si dveře, ale to nám konzumuje hodně energie, takže předpokládám, že to nebudeme moc dělat moc často. A hlavně nevím, proč bychom to měli vůbec dělat, jako zavírat si ty dveře.
Až na zvláštní zvuky pohybující se kamer, tady není nic divného. Ježíši Maria, ale teda napětí je to hrozný. Nic se neděje. Hlavní místnosti jsou v pohodě, záchodky bez problému, co kuchyně? Vypnutá kamera, jo, jenom zvuk, skvělý. Tady bude nějaký výklenek asi, který je mimochodem momentálně mimo provoz. Tohle bude údržbářská místnost, která je poblíž našich místností, naší místnosti, odkud my to sledujeme všechno. A vypadá to, že tady je v těch halách celkem klid. Slyším nějaký zvláštní zvuky. Taky zpátky ke kamerám. Co to bylo? Co to je? Ty vole, kam zmizli? Ty vole, kde jsou? Do prdele! Uo! Vypadni odtam, ty vole, vrať se na místo! Ty vole, další. Bože, ty zvuky jsou strašný. U mě? Nejsou někde u mě? Zůstaňte na místech. Ty zůstaň v kuchyni. Ty zůstaň na údržbě. A všichni budeme fajn. Ty tady zůstaň, ty si nikam nehybej. Jste tu tři, takže... Je celkem klid. Zasni. Já se nechci koukat. Tak co, jsi pořád v údržbě? Jo, jo. Ty jsi... Wow, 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 on zmizel. Ow! Ty vole. Na co čumíš, ksichte? Jsou 4 ráno, ještě 2 hodiny musím vydržet přežít. Jo, přežít. Nezblázní se tady z nich. A do prdele, je tam? Je tam, dobrý. Ty prosím tě, zůstaň kde seš. Ne! On zmizel. On zmizel. Ne, on je u mě! Ty vole. Do hajzlu. On čeká za dveřma někde. Kde je tvůj kámoš? On taky zmizel? Kde je ten? Jo, ten je furt tady. Já tě sleduju. Zůstaň tam, kde seš, ani se ti nestane, ksichte. Do prdele, do prdele, do prdele, do prdele, do prdele, do prdele. Wow! Ty rypáku jeden. Co tam furt dělá? No nic. Tebe si tady nechám zavřenýho, ty ksichte jeden. A co ten druhý? Je furt tam, kde byl? Dobrý, ten je furt zalezlej tady, jsem klidný. Ale kam zmizel tady tenhle, sakra? On je v prdeli, on nikam zmizel! Do síti. Dobrý, zasni, zasni, zasni. Tohle je teda něco na moje nervy. Prosím, 5 hodin. On je v kuchyni, že jo? Jak kdyby hejval s kamerou, nebo co si sakra. Ty hlavně zůstávej tady, jo? Prosím, ty už se nikam nehejbej. A na západní frontě klid. Ty pičo! Ty hajzleren! Do prdele, posledních 10% baterie. 8, ježíš, prosím tě, už je jeden. No tak. Asi za chvilku budu bez proudu. A to bude průser. Prosím, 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 já už potřebuji, aby byl den. Kde jsou? Jo, ten je furt tady. Toho nevidím nikde. Tady, jo, dobrý, vzdálil se. 5% baterky. Hlavně, že není nikde. Jo. Díky bohu, máme za sebou první noc. Ne, to hned začíná druhá.
Já jsem jako myslel, že bude třeba ještě nějakou chvilku klid, takže si vyslechneme, co nám má na srdci ten borec zase. Čím to seberu ten telefon? A, už? Skvělý. Aha. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey. Nah. I guess that's one more reason not to run out of the door, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if on tam je, že jo? Že tam stojí? Or someone on your cameras. Ani se nehni. Ty on je pryč. Ach jo, tohle nedávám. Kam zmizel? A už je zase tady. A už jsou oba pryč. A kamera na záchodech zase funguje, ale já nevím, kde jsou. Sakra, oni zmizeli oba. Zůstaňte na svých místech. Nebo aspoň se nepřibližujte ke mně. Jo, zase tam, dobrý. Ten tam stojí. Jsem klidný, ale kde je sakra ten druhej? Jo, tady! A je ten furt tady. Furt je tady, zůstaň tam, kde seš. A ty zůstaň tady a všechno bude v pořádku. Prožijeme tu noc spolu, bez problému. Já bych je nejradši sledoval furt na té kameře, ale bohužel nemám dostatek energie na to. Taký blbej nápad, ty vole, jaká restaurace má nedostatek energie přes noc. Sakra, když už tam musím hlídat. Si budu brát nějaký vlastní generátor asi. Co tam ten? Dobrý, ten je furt tady. Takže máme chvilku klidu. Počkáme pár minutek, jestli náhodou se něco nezmění. Pár minutek, která rozhodně nepočkáme. A teda nedovedu si představit, že bych pracoval jako noční hlídač. Po všech tady těch filmech, co jsem viděl, knížkách, co jsem četl, her, co jsem hrál, to bych těžce nedával. Sedět takhle. A ten je furt tady. Ten je furt tady. A ten je... tam nebo tam není? On tam není! Doháje, on tam není! Do pytle! Aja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 j
Šefuč. Dobrý. Kam zmizel? Hoši, zůstaňte na svých místech a já musím zjistit, kde je ten... Poslední rypák, on tam nikde není! Je? Je tady. A sakra. Nech ty kamery! Dořiti, dořiti! Ne, já jsem bez kamer! Ty vole, já jsem bez kamer! No nic, nazdar. Přestaňte si hrát s těma kamerama, vy idioti, už je tady zas. Na, on zmizel a je zas tady. A kde je tam ten? Ten je furt tady, ten je pryč, sakra, kamera je mimo provoz. A další kamera mimo provoz, a další. Jo, dobrý, je furt tady. 3 hodiny ráno, 46% baterky, sakra, s takovou mě to nevystačí. Harante, malej! Dobrý, tak to zase odevřem a budem doufat, že tady není. Dobrý. Ty krávo! To je ten velký, ne? On se taky pohnul?
Jeden je tady, druhý je tady, třetí je tady. Pohodní kluci, a nastává nějaký přesun. A já za chvilku budu bez energie, ty vole. A myslím, že jde někdo sem. Přestaňte blbnout s těma kamerama, ksichti. Ten zmizel, ten je tady, to je dobrý. A ty krávo. No nic, kluci. Ten je tu. A doháje, všude jsme ve světla. Dobrý. 4 hodiny ráno, prosím. Já už potřebuju den. Tak. Žrout je tady. Jednou chejmedvěd je tady. A kde je ten poslední, sakra? Aaaa, ty pičo! Jo. Já jsem věděl, že si mám oblíc ty trenky, protože kdyby to se mnou seklo, tak by mě odnášeli nahýho ze dveří. Takže děkuji, že jste se koukali na, na Five Nights at Freddy's. Nezvládl jsem to, zabili mě hned druhou noc, nebo zabili. Co já vím. Prostě finito, takže... Když jste se koukali, uvidíme se zase příště, takže zatím čau.